Tak vás vítám na své přednášce CSS in JS Argument Refined, která schrnuje nějaké moje zkušenosti s implementací CSS in JS do HT. A je to letem světem, co se událo, co se děje a co se bude dít. A tak už můžeme začít. Maličko jenom o mně. Jsem JavaScriptový vývojář, který prostě pomáhá startupům nastavovat jejich development stack a dělá interní školení. Tady jsem úplně na každém slidu Uvidíte, že je vlastně školení, takže až půjdete v noci svát, spát, tak vám to bude svítit před očima. Kdyby se scháněli nějaký školení nebo něco takového. A nejsem jenom mluvící hlava, taky udržuju takový devstek, který vlastně simuluje, ukazuje, demonstruje, jak se ty věci dělají. Je to znamená prostě real code. Je to celkem populární. Tady uh, si dovolil vytáhnout se, jak mám velký framework. Tak, kde jsme teďka s CSS? -kama? Tak, kdo z vás používá preprocesor? Úplně všichni? Je tu někdo, kdo nepoužívá preprocesor? Proč nepoužíváš preprocesor? Super. <laughs> OK. Tak samozřejmě CSS byly navržení ke stylování nějakých dokumentů a jednoduchých a my už dneska neděláme jednoduché věci, my děláme velké, složité věci a v tom se ty lidi pomaličku ztrácejí, tak potřebují nějakou štábní kulturu, nějaký řád a proto existuje nepřeberné množství metodologií, jejichž smyslem je vnést nějaký řád do toho 50 kB balastu deklarací, na kterém se vyřádil každý programátor, který prošel kolem a Samozřejmě, když se taková věc má udržovat, tak je to peklo, protože člověk je, že chce něco nastilovat, něco změní, něco jinde vypadá jinak. Je to prostě velmi křehká věc, ty styly v dnešní době. Proto používáme dva nástroje. Používáme metodologie a používáme preprocesory. Preprocesor je takový něco, co ti do toho CSS udělá trošičku programovací jazyk. Dá ti tam promění, konstanty, že můžeš používat, máš nějaký mixiny, aby ses nemusel furt do kolečka psát znova a znova. Tak. Takže to asi všichni jako znáte, že jo. No ale my víme, že prostě lidská společnost se vyvíjí a naše nástroje, co používáme, se taky vyvíjejí, že jo. A lidi zkoumají, jak ty věci dělat líp. Jiní lidi zase zkoumají, jak ty věci dělat hůř, ale o politice se bavit nechci. tak my jsme ty věci a my jsme ty inženýři, kteří zkoušejí vyjádřit věci nově a tak dále. A Co je vlastně za problém s CSS? -kem? Krásně to vystihnul tady tweet James Skyla. Teď jsem na něj koukal na GitHubu, on je asi 35. Podle NPM asi 35. člověk, jehož moduly se používají nejvíc na světě, to znamená zhruba nějakých 100 milionů stažení libraries, ty dělá on, je to programátor z Facebooku. A on řekl velmi správnou je jako postih, že to, že se pořád ještě bavíme o tom, jak se vlastně organizovat naše CSS, to je prostě completely insane to me. Proč to říká? No, protože on není jenom jako koder, ale je programátor a programátoři už ty věci nějakým způsobem mají vyřešený ve zdrojovém kódu. Jo? Už my nepřemýšlíme, jestli používáme importy. My prostě importy už máme, že jo? máme konstanty a tak dále, ale v CSS pořád ještě Teď to vypadá, že vyhrál SAS, jo, ale já jsem třeba ještě před třemi používal LES, předtím jsem používal Stylus, asi víte, o čem mluvím, že o těch věcí je hodně. Přijete k nějakému legaci projektu, abyste se znova učili a tak dále, znova všechno. cem CSS řeší problémy, které už jsou vyřešené, nebo ty lidi, kteří používají CSS, mají problémy, které už jsou vyřešené v JavaScriptu, jo, tak. Já sice tady budu mluvit převážně o JavaScriptu v CSS, ale abyste si nemysleli, neříkám použít, začít používat hned. To ne, jo, jenom říkám, že se ta technologie nějaký, někam vyvíjí. Jestli vám všechno funguje prostě s, CSSem, klidně používejte SAS, jo? ale tohle je tohle ochutnávka věcí, který, který, ekosystém, v ekosystému JavaScriptu vznikají. Asi zcela nejzásadnější přednáška byla React CSS in JS, už je ta přednáška tři roky stará, od Christofa Vue, což je jeden programátor taky z Facebooku, kde on vlastně, tohle je jeden slide, jo, ten slide je asi 35. přednášky, protože on procházel všechny jakoby problémy, co on má s klasickýma CSS, -kama, nebo ne on, ale co oni ve Facebooku řešejí. Jo. Tak, uh, první věc, prostě global namespace, jo, že když máte nějaký button, class button, tak už nemůžete mít klásu. musíte hlídat, že nikdo nemá tu samou klásu. ty klásy jsou prostě globální, můžou se přepisovat. Což se řeší nějakýma prefixama, jo, že máte, že každý framework má nějaký prefix v té klás aby se to neklešovalo s jinýma. Dependencies, no, to, co od jsou ty preprocesory, které nám dávají možnost rozdělit to CSS do menších CSS a používat nějaký include nebo něco takového. Dead code elimination, to je v podstatě to, že když vy ta aplikace žije a vy z toho postupně ji redesignujete, tak tam většinou zbydou ty staré styly, pakliže prostě nemáte nějakýho uh, autistu, který ho baví prostě jeho baví prostě porovnávat, jako je, co tam ještě použitý je a co už není. Tohle to dneska jako samozřejmě v JavaScriptu automaticky kód, který nepoužijete, se odstraní z toho výsledního balíčku. Jo. Tak. Minification, zase, jako máme nějaký nástroje, ale ty nástroje nepracují dobře s tím, dead code elimination, jo. Tak, uh, sharing constant, v podstatě všechno, co on tady mluví, ta přednáška, vřele doporučuji se na ní podívat, kde on vlastně říká, co je, jako trápí, směřuje k jedinému cíli. Co kdyby jsme použili JavaScript pro styly? Jo, a že si řekne, fuck, jak přece use right tool for your job, proč bych měl používat prostě pro styly jako JavaScript, jo. On v té přednášce, která už je tři roky stará, neříkal, nemá, máme to začít dělat teď hned, jo, ta přednáška je tři roky stará, on říkal, co kdyby jsme to jako takhle nějak mohli, jako ukázal cestu, kudy by to mohlo jít, ale nebylo to úplně teoretický planí tlachání, protože oni už tehdy ve Facebooku vyvíjeli takzvaný React Native, kdo ví, co je React Native, nebo kdo to neví zase takhle? Máš tři lidi nevědí, co je React Native? Nebo ty mě jenom to zvedáš ruku, Posloucháš mě? Jo, tak nic. OK, uh. Pro toho jednoho z vás, nejvíce React Native, je to React, který je udělaný tak, abyste to, co se naučíte pro webový vývoj, JavaScript, Redux, React, bla, bla, mohli použít pro vývoj nativních aplikací. Skutečně nativních, jo? že ty komponenty se rendrují do... <coughs> vlastně mezi tou vaší aplikací a tím železem není browser. Browser je zdroj těch potíží, problémů, inkompatibilit. Tak. No a React Native, když oni ho designovali, tak si říkali, že my potřebujeme nějaký styly, které budou stejný pro Android i iOS, tak co kdybychom použili CSS, co, co bychom jako používali jinýho, že jo? A oni si řekli, zkusíme to nadizajnovat tak, aby tam nebyděli žádný globální styly a žádná inheritance, to jsou vlastně dva největší problémy s těma CSS-kama, že je to globální a že je tam inheritance, jo? že někde něco změníte a jinde se něco rozbije a vy nevíte co, protože je těžký zjistit, jako, jak, ty větta, jak ten inheritance chain prostě odkuďka na sebe navazuje. Tak, Tady vidíte ukázku kódu, který vykreslí nějaký čtyři textíky a takhle pro lidi, kteří neznají um, CSS in JS, by si řekli, aha, tak to vypadá v podstatě jako class name, -y. akorát, že místo prostě tady, že class name mám prostě v object, který, obsahuje nějaký selektory a values, který znám, color, font white, font size a tak dále. Takže takhle jakoby funguje React Native, který nemá, není tam žádná dědičnost, není tam žádný, nejsou žádný globální styly a oni vyřešili hodně problémů, který právě to, klasické klasický CSS mělo. A já to jsem zařazuju hlavně proto, že už tehdy, před těma třema lety, když dělali ten React Native, oni nastřelili nějakou vizi a pak ji jako zmaterializovali. A tak to prostě platí. V React nativu žádný jakoby, globální styl a CSS tak nejsou. Jenomže my neděláme React Native, my děláme React pro browsery. A tam ten vývoj trval trochu díl. Já už nejsem early adopter, že bych ty věci prostě vzal hned jak jsou, ale dávám do ještě věci, kteří nějakým způsobem jsou už jako ověřený major. Takže jsem zhruba tři roky pozoroval, co se děje v té komunitě a čekal jsem, až, až bude ta pravá chvíle a řeknu si OK, teď už je to ready for production, už prostě můžu mít styly v JavaScriptu. O totiž na začátku vznikla k k library, kterou jsem tady ani vůbec neuváděl, která skutečně ty styly řešila pomocí inline stylů. Jenomže to je omezený, protože vy s těma inline silama neuděláte všechno, to je první věc. Vy potřebujete například responzivní design, na, na to byly prostě hacky, nemáte tam hoover, jo, prostě to neuděláte v inline silách hoover, na to byly zase další jiný hacky. Protože uh, inline sily, pro, a největší problém s těma inline silama je, že prostě vám neuvěřitelně kvete HTML, protože klasnými jsou reúzovatelný, máte jednu definici, pak máte klasnými, ale ty inline styly, ty se všude rozkopírovávají a ten výsledek, HTML byl obrovský, takže to nebyla cesta. A první, kdo to rozl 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 rozlousknul, byl Glamour Library, kterou nedoporučuji, abyste jako používali, ale říkám, že byla první, která v podstatě umožnila v, CES, v JavaScriptu napsat libovolný CSS a ona ho propojila s elementem pomocí namey, že to ad hoc to generovalo Jakoby uh, CSSK a dávalo jim to unikátní, unikátní uh, classnamy. Mimochodem, takhle přesně funguje simulace CSS Modules. Myslím, že tady mám jednoho, kdo to dokonce dneska ještě používá. Kdo pozvá z vás používá CSS Modules? Tamhle? No tak dokonce víc, tamhle. CSS Modules je takový mezikrok, který vám umožní psát normálně po staru, ale už odstraní to, že ty styly jsou globální. Jo, takže už nemusíte přemýšlet, jestli se mi nikdy něco nepřepsalo, což v projektu, když ho dělá jeden člověk, je easy, ale když, když máte prostě firmu a střídáte se mezi projektami, a tak jako, abyste kontrolovali, co všechno tam bylo použití za klasy, modules to řešit elegantně. Nicméně, to je nějaký mezi, mezikrok a ten cíl je CSS in JS. Label byl první, který řekl ne inline styly, ale budeme generovat, budeme generovat právě něco, co funguje podobně jako CSS Modules. Tak. Jenomže ten byl ten problém, že sice už ne, nerostlo HTML, ale co boptnalo, byly uh, ty stylopisy, protože on v podstatě, když začnete dynamicky generovat stylopisy, tak se vám stane to, že, uh, když má, že oni prostě boptnají v tom v domu dokument object modelu a není to úplně správné řešení. A to já jsem na to koukal, říkal jsem si, ještě to není redit, ještě to nepoužiju do ešte. A pak přišel styletron a ten to rozlousnul úplně geniálně, později uvidíte jak, Stiletron v zásadě, pro každý jeden selektor vytvoří jednu klásu. Co si říkáte, to je nějaký divný, jako jo, ale výsledek je ten, že radikálně klesne množství stylů, protože všechny se reuzujou. Ten autor udělal to, že vzal stylopisy z Airbnb a z různých takových webů, prohnal to s tím styletronem a oni byli třeba desetkrát menší. Jo. Totální reusibilita výsledního kodu. Takže a zároveň obrovská rychlost. Takže styletron poprvé říká, přišel na způsob, jak mít styly v JavaScriptu, aniž by tam člověk měl performance problémy, Jo, a ani až by m, jak rychlost, tak velikost dát. Tak. No a za pozornost, co je v zásadě ty dvě, dvě library z poslední. Ono pozor, těch library, ta situace CSS in JS je asi jako před vynále vynálezem Reduxu. Jo? Prostě 35 podobných library, žádná dobrá, pak přišel Red Redux. Tak stejně tak bylo strašší množství CSS in JS library. Každá uměla něco, a pak přišly v zásadě dvě. Uh, Fela a Styled Components. Ty jsou hodně podobný s tím, že za chvilku se porovnáme, ale tyhle ty dvě stojí za to sledovat. Tak, uh, Bum První si povíme v Style Components, který nemám rád, ale zmíním je tady, protože je to nejpopulárnější CSS in JS library. Tady si všimněte velmi zajímavé věci. Rozebereme si ten kód. Předně tady vidíte normální CSS. WTF, Toto je takzvaný backtick, to je způsob, jak se v JavaScriptu zapisuje multiřádkový, multiřádkový CSS. -ko a oni v rámci highlightu, pluginy, která highlightuje Babel, tam přidali, že highlightují i normální CSS. -ka. Takže vy, jakože píšete CSS, -ka a tady ten string snippet se pak vygeneruje do nějaký zás která se propojí s elementem. Tady vidíte use case. Ta implementace není zajímavá, protože stál komponent je postavený na glamoru. Jo? je glamor a stál komponent tam přidal tohleto string parsování. Tak. Já to moc rád nemám, především z toho důvodu, že nemám rád psaní kódu ve stringu. Jo. Proč to nemám rád? No, protože když tam přijde compiler, tak pro něj je tohleto jakoby nepropustná věc, je to nějaký string, text a on nemůže zjistit, jestli tady máte překlep, nebo jestli tady máte a, my trošku ztrácíme to, co, získá, co máme v programovacích jazyků. V JavaScriptu můžeme debugovat, můžeme v JavaScriptu vynutit <coughs> hodnoty a tak dále. můžeme mít typový JavaScript, ale když máme string, tak to prostě nejde. Nicméně je to extrémně populární, má to asi 5000 stars na GitHubu, takže uh, navíc už tam je hodně programátorů, ono to mělo spoustu bugů, ale teď si myslím, že stále komponenty jsou jako OK, lidi používají v real projektech a tak dále. Uh, za pozornost stojí pro vás jedna věc, která úplně není zřejmá. Vy jste zvyklí, asi jako kodeři, používat div class name, span class name a, b, c a tak dále. Ale dneska používáme komponentový přístup. Ten komponentový přístup, komponentový přístup je to, že my si vytvoříme nějakou komponentu, tím a tím způsobem, to class name tam ani není třeba nikam zapisovat, jo? a používáme rovnou tu komponentu. vy, by, vy byste tu čekali nějaký div, klásný, rovná se, button, button small, prostě ně, ně, nějaký jako implementační detail, ale my v podstatě user interface celé naší aplikace skládáme z komponent, v Reactu asi jste všichni schopni přečíst, že když je to s velkým písmenem B, tak je to custom komponenta, jo, která vyrendruje button s těma těma stylama. Jo. Stalo se něco, co zase pravověrní stylopisti, kteří vyrostli jako v jiném paradigmatu, se budou říkat, jako nějaký divný, přece musí mít styly zvlášť v souboru a javascript zvlášť v souboru, ale to je bullshit, ty věci patří k sobě. Jo, no teď ještě jednou, oddělovat styly týkající se buttonu a button do zvlášť do dvou souborů, jenom kvůli tomu, že to má trošku jinou syntax, to je manýrismus. Manierismus je prostě zažitá technická zručnost, která je bezduchy, bezduch, bezduše opakovaná. Jo? Manieristi se naučili na obraz namalovat e, mrak, tak prostě ve každém obrazu musel být mrak, prostě jako, jo, když to nedávalo smysl. Manierismus, zažitá technologická nějaká zručnost, u těch člověk nepřemýšlí, je, že všechno oddělím do souborů, ale ty věci spolu souvisejí. Když já chci definici butnu, tak prostě to, ten button, ty styly, a ta komponenta to prostě vlastně patří k sobě. tak. Takže my používáme vizuální primitiva a naši aplikaci skládáme z komponent. Tak, teď taková zajímavá věc, kdo z vás zná, uh, jak se jmenuje, Pattern Lab, uh, Atomic Design, tamhle, lidi to milují, je, je to skvělá věc. Já vám řeknu takový kouzlo, jo, ono je to fakt dobrá věc, takový tajemství. A to není nic jiného než funkcionální kompozice. To je něco, co teďka javascriptový svět, ale i jiný svět objevuje posledních pět let. Prostě si uvědomují, aha, ta OOP a dědičnost, to bylo jako trošku, trošku píčovina, to jsme se trošku posrali. Jako. Skutečně říkám, ty termíny z toho, odporní slova z toho důvodu, že to byl veliký omyl. A teďka všichni, jo, měli jste tu přednášku, functional komponenty. Ten článek, co vám odkazoval kolega přede mnou, uh, The solid, the next step is functional. Je skvělé, já ho taky ukazuju, protože on ukazuje, že když děláte OOP, co nejpřísnější a správnější, jak to má být, tak výsledkem je, že máte funkcionální programování. Jo. Tak. A proč mluvím o tom uh, Paternalabu labu a o tom atomic designu je, že to je v podstatě jenom funkcionální kompozice. Máte nějaké základní komponenty a z těch kompozicí skládáte větší a větší, až máte celý web. A web není nic jiného, než zase jako komponenta, která se skládá z malých komponent. Tak. To je přesně princip Reactu. Tak. Ale dost už o style komponent, jdem dál. Jo, já jsem tu, jo. Takže rozebereme si ty props a cons. Pojmenovaný komponenty jsou určitě lepší než prostě div, span, bla, bla, bla. Hlavně, když toho započítám ještě html 5. Kdo ví, kde použít section a kde article? Nevěřím, kecáš. To neví nikdo. A tři lidi na to mají šest různých názorů. To je, to je prostě, to je ezoterie. Víte, co to je ezoterie? Ezoterie je takzvaný jako sdílený tajemství. Ezoterici jsou ty, co vědí, něco, co ostatní nevědí. Za Komančů to bylo jednoduchý, mi říkal tatínek, když někdo řekl, hele, já vím něco, co, ty nevíš, tak bylo jasný, že to podepsal ST Vákum. Dnes, když vám někdo řekne, hele, já vím něco, co ty nevíš, tak to může být cokoliv prostě, jako dokonce i pravda. Tak, takže, a jak jsem se k tomu dostal? Jo, kompozice je lepší než dědičnost. Uh, ten problém, co my jsme měli s těma stylama, že jsme nám zaváděli milion metodologií, úplně celý zmizí, protože v okamžiku, kdy nemáte globální styly a vše, všechno děláte kompozicí, tak to, to je v podstatě metodologie sama o sobě. Děláte nejmenší věci, těch sládáte větší věci, těch sládáte největší věci. Jo, tak. Je to populární, to už jsem říkal, proč nemám rád, nemám rád stringy, nemám rád, že úplně všechno musí být pojmenovaný, za to si za chvilku pochopíte proč. Uh, composition je limitovaná, v, nebo tak, jak je implementovaná v styled components, možná už to fixy, ale když už Máte existující nějaké komponenty a chcete jim jenom vnutit nějaký styl, tak to tě těch stále komponent nešlo dobře, najdete tam issues nějaké moje e, na, stížnosti, ale je možné, že už to vyřešili. Já už tu library nesleduju, protože jsem přešel na felu. Jo a limited functionality celkem mě jako překvapuje, že server-side rendering, věc, kterou prostě já chci všude, prostě já chci, aby ty můj... JavaScriptový weby prostě Google indexoval, tak já mám, já použiju server side renderu v Reactu od roku 2013, tak mi přijde divný, že prostě tam tu jako podporu nemají prostě. Proč? Nevím. Tak a nejlepší library podle mě je teďka, a nejenom podle mě je Fela. Kamarád mi nevěřil, nebo možná ho znáte, jak on se jmenuje, napsal JS, JSCZ, teď mi vypadlo, kluk dělá v Cloudflareu, hrozně dobrý programátor, uh, těch mixů, díky moc, tak on teďka celý switchuje celý Cloudflare na CSS in JS a, a vůbec mi nevěří, říkám, říkám, Fela je nejlepší, on říká, nějaký to nějaký upsaný nebo co, jako něco lepšího, tak se po třech týdnech vrátil s tím, že Fela je nejlepší a teď ještě vyňuňávají s autorem. Uh, ten Fela je hrozně, Mocná v tom, že je modulární, má spoustu pluginů, funguje pro React i pro React Native, je čistě napsaná. Já jsem si tam jako opravil nějaké věci, které mi úplně neseděly. Jo, už tam najdete v komitech prostě <coughs> věci a nekonečně, že bych to upravil u sebe, ale že jsem tam poslal pala requesty a tak dál. První věc, co jsem udělal, že jsem tam všude zapnul flow type, prostě, jako, aby to měl typový. Tak, tady vidíte, že v zásadě se to jako neliší od těch stál Components. Jediným, čím se liší, že to je čistý JavaScript a tím to jakoby hasne, jo? nepíšete prostě CSS stringy, píšete JavaScript, tak. Tady vidíte celkem zajímavou věc, já už jsem o ní mluvil. Když dám, jako mám tady tři nějaký selektory a, to, a tady vidíte, co to vyrendruje. A, B, C, jo, že to A se týká toho paddingu, B se týká toho backgroundu a C se týká toho font size, Což samozřejmě způsobuje to, že to v developer toolbaru se úplně jako příšerně prostě špatně edituje, že jo? Proto má, ne, nemá člověk klásnejny. Nicméně, jak jsem říkal, že fila je mocná. Toto generování je úplně nejrychlejší jako pro rychlost a ty styly od jisté doby prostě vůbec nerostou, páč se tam všechno reuzuje. Ale když chcete, kdybyste chtěli mít takzvaný atomický styly, to znamená mít tady jednu klásu a ne šest, abyste si tu klásu mohli editovat v developer toolbaru a tak dále, tak to ve file stačí prostě přepnout jenom. Jo. To jsou takové ty detaily, na kterých záleží. Jo? Tak. Tady máte ještě druhý příklad, který ukazuje, že vy vlastně tu komponentu můžete jako renderovat do jakýhokoliv elementu. Teď teprve začínáme přednáška od CSS in JS v Ešte. Tohle byl takový jakoby intro, který říká, no, a to je radši schrnu říct věci. Trvalo tři roky, než ten ekosystém si vyvinul libraries, které jsou major a Production Ready, což je Start Components a Fela. Trvalo uh, možná tak jako rok, než se to rozšířilo. A teď zastává ta zajímavá věc. Jo, tady ještě jsem zapomněl slide. Jaký jsou výhody té fely, no tak je prostě nejsilnější a, a modulární a tak ba, Ale její výhoda je zároveň i trošku její nevýhoda, jo, že je verbose Já když jsem začal psát tu aplikaci, tak jsem Když jsem jako vzal ešte, což demonstruje Nějakou jakoby předprogramovanou, apli předprogramovanou aplikaci A začal jsem tam jako přepisovat Tak jsem si uvědomil, že mi jako zoufale chybí jako jedna věc Kterou v podstatě jako každý musí používat a to je nějaká verze bootstrapu Kdo používá bootstrap kdo ho nepoužívá a proč? Proč ho nepoužíváš? Co? Co? Je to tak, že ono, ta cesta většinou je taková, nepoužívám nic, píšu sračky. V objevím bootstrap, Začnu používat bootstrap, kód je daleko přehlednější, ale všechno vypadá stejně a začne mě to, začne mě to jako svetr prostě tady škrábat tamhle prostě, prostě je to krátký, jako jo, že se to začne upravovat. A to je ten důvod, proč lidi používají vlastně CSS frameworky nad bootstrapem udělaný. Další důvod je ten, že bootstrap de facto umřel, jo, tam se prostě ta čtyřka se nevyvíjela asi dva roky, teď ji začali hrozně rychle vyvíjet, vím o tom, nicméně v době, kdy vlastně lidi, co dělají React, který je ubiquitous a bude prostě jako jo, protože Facebook ho nezabije, by mu zabil sám sebe. Tak dneska už vlastně je zajímavý, co se děje CSS NJS JS a ten bootstrap už jako míří, ta čtyřka míří na něco, co už jako by není trendy. Pro spoustu lidí to bude OK, co prostě používají ty technologie. Jo, bootstrap sás OK, nemůžu o něm říct nic extrémně špatného, která krom toho, že se dva roky nevyvíjel, ale uh, my bychom potřebovali nějakou bootstrap prostě pro React, tak. A když se člověk koukne, jaký má jako bootstrapy pro React, tak v zásadě jsou asi tři, čtyři a dva z nich jsou Material UI. A já nevím, jak, jak vy, ale Material UI je prostě trik Microsoftu, jak to udělat, aby všechny aplikace vypadaly jako od Google. Nevím, co tím jako sledují, ale vy nechcete, aby vaše aplikace vypadaly jako něco od Google. Jo? Nebo chcete? Když je to pro administraci, administraci, tak OK, ale aplikace musí mít unikátní ksicht, prostě jako to, jako, to by, představ si, jak by to, jaký by to bylo, kdyby všechny holky vypadaly stejně. A raději, to je úplně jedno, jestli by byly, kdyby, by, kdyby byly krásné, ale všechny stejné, tak by se zeblil prostě, rozumíš. Jako, rozumíš, prostě je úplně, prostě roboti, prostě, by si ah, to je další zase úplně stejná, rozumíš, prostě to není přirozený, není přirozený materiál UI na úplně všechny aplikace, protože ta aplikace, aplikace nebude mít brand prostě, že jo. V dnešní době, kdy máme 10 000 studulistů, tak když 10 000 studulistů bude vypadat jako mít materiál UI, tak už je vůbec znáte. Co chci říct, informační overhead, který my máme, jako, protože čumíme do těch počítačů furt prostě, způsobuje to, že směřujeme k minimalistickému designu, který je dali spíš typografií. Koukněte se na medium, že jo, Dot com, jak je to minimalistický, jak to stačí prostě. Jo. To, co my potřebujeme je v podstatě typografie a základní set barev. Tak, proč to říkám? Protože to je to, co já jsem potřeboval do ještě. Typografie a zásadní, základní set barev. Takže já jsem vybral tu felu a řekl jsem si, tak teďka jako začnu psát aplikaci, ale jako co, tak první, co potřebuje je kontejner, že jo. Pak potřebuju nějaký jako box, pak potřebuju nějaký text, Teď jsem si tím lámal hlavu, teď jsem jako tom dělal tak, jak to dělá Styled Components a zjistil jsem, že se vlastně jako, že, mi, že to, jako, že by, že by to, že, by to, že by to úplně nesedí a hledal jsem jako nějaký lepší, čitelnější způsob. Tak, já si vyskočím teďka z toho z přednášky a ukážu vám tady článek, který jsem o tom napsal, který je celkem quite populár, hodně. A že je to prostě tady nějak jako lidi mají rádi a tak a já když jsem to vyráběl, ten článek to bylo totiž shrnutí, asi nějaký dvímo, dvouměsíční práce, kdy já jsem si řekl OK, viděl jsem projekt typografy, kde vy vlastně jenom nastavíte modulár scale a velikost fontů a ono vám to vygeneruje, prostě něco, něco v podstatě jak by konstanty pro bootstrap. Viděl, zkoumal jsem uh, vertikální rytmus jestli má smysl ho implementovat nebo nemá smysl. Prostě jsem si s ním vyhrál tak, abych už v životě žádný bootstrap nepotřeboval a nemusel už nikdy v životě čekat na to, až tam někdo něco opraví, komitne. A ono to v podstatě není nic jakoby těžkýho, až když to teda už jako, máte za sebou udělaný, ale trvalo mi to docela dlouho. Tak. První věc, postřeh. Já vám ukážu, jak to vypadá, pak na tom koukneme ještě jednou. Tak. Základem je, Základem je, je to čitelný? Základem je, že všechno je komponenta box, která v podstatě má úplně všechny styly, kromě textových. Takhle totiž fungují browsery. Takhle funguje React Native. V React Native máte jenom dvě, dva elementy. Text a view. Jo? View nemůže mít, view je na, na, na stylování rozměrů a tak dále a to se vyplňuje textem. Tak. A všechny ostatní komponenty jsou od toho odvozený. Uh, já jsem udělal to, že jsem si řekl, já vlastně vůbec jako nechci dost často nějakou komponentu pojmenovávat, takže jsem převedl, udělal speciální komponentu box, kde jsem převedl všechny styly do properties. Tím to možná vypadá pro vás nezvykle, ale ono to má tu, tu výhodu, že za A. Já jsem odstínil absolutně felu. Když se rozhodnu, že nebudu chtít felu, ale třeba stát komponent, tak je to jedno. Moje aplikace, to, to je jedna jediná responsibility box, je na filu a všichni ostatní používají box, jo. UI se stává z toho. Další věc je to, že já se můžu pomocí typů vynutit, jaké tam jsou hodnoty. Já tam nemůžu napsat prostě mar margin, fuck off, protože to neprojde prostě stylama. To je to docela důležitý, typový styl ještě nikdo neměl. Jakmile tam máte ty typy, tak tam máte je autocomplete. Jo. Ono to je, když říkáte typový styly, ale já nevím, kdo z vás si pamatuje všechny nastavení uh, flexboxu. Já tam překoukám do manuálu pokaždý, každý prostě jako jo. A je docela dobrý mít něco, co vás hlídá, hlavně když děláte redesign. Tak. Tady vidíte další zvláštní věc, padding horizontal 1. WTF. Já jsem zjistil, a teďka mě klidně můžete kamenovat, protože já nejsem žádný jako hardcore designer, ale zjistil jsem, že všechny rozměry, které já mám v aplikaci, jsou násobky line heightu. Pro mě, Jo, a že nechci opravdu dumat, jestli to má být 43 pixelů nebo 60 pixelů, prostě ne, já stanovím line height a všechno jsou poměry. To znamená, že padding horizontál tady je jedna, jednička, line height. Jo, tak. A teďka samozřejmě, to tudíž, já jsem lehce upravil, tohoto je kompletní implementace CSS bez textů, ale abych mohl různě hackovat věci, jako dodávat věci z ty konstanty, tak tam mám style, style, to je ve skutečnosti funkce, a to teme, to je file, soubor, který obsahuje základní charakteristiku vzhledu toho mého webu. Což je v podstatě něco jako konfigurace bootstrapu, a což slouží k tomu, že já, když budu chtít udělat jiný ksicht, tak hejdu jenom pár číslama a přepíše se mi úplně všechno. Tak, já ukážu, jak vypadá, jak vypadá ten konfigurační soubor. Ten konfigurační soubor se skládá z typografie, takže základní věc je base font, a potom modulár scale, což jsou násobky, kdy H1, H2, H3, H4 se vždycky dělá násobkem od předchozího, uh, předchozí velikosti. Jo? Že, já bych si tam mohl naflákat jakýkoliv velikosti, bych chtěl, ale typografové tvrdí, že posledních 400 let se všechny titulky prostě dělají tím modulárním scalem, tak jsem to tam dal. Když si rozklidnete ten modulár scale, tak uvidíte takový od menší až po největší. Tak? A potom mám zásadní věc pro vertikální rytmus, line height. Line height je v podstatě baseline, to znamená nějaký zá, základní rozštelování té stránky. Tak, já můžu hejbat těma těma, v podstatě vzhled té aplikace mi určují tyhle ty věci a můžu vygenerovat všechny možné vzhledy, všechno ostatní je odvozený. Mám základní barvy, primary success warning, a základní typografii. Tak, jak to vypadá, Vypadá to? No záleží. Vypadá to? Vlastně já můžu jít přímo sem. Tak, tady máte zapnutý, zapnutý line hide. Já jsem si udělal takový tool, který mi roz, ro, ro, ukazuje, jak to vlastně všechno sedí. Něco docílit něčeho takového v klasických stylech je celkem dost jako obtížný a v tom JavaScriptu to je prostě hrozně jednoduchý. Jo. Tady třeba u toho textu platí, že je velikost fontů. Nesedí, nesedí, s line heightem, tak se ten line, jeden řádek přidá, aby to tam prostě sedělo. Jo. To jsou nejsou věci, které jsem vymyslel já. Já jsem si prostě prošel všechny ty sasy a ty, ty libraries, co tam jako byly, a ty rovnice, které byly jako nadefinované jinými mistrama, já jsem prostě jenom přesunul do JavaScriptu. Není jich moc, v zásadě jsou asi jenom dvě nebo tři. Jo. Takže tady vidíte, že já třeba, když dělám to tlačítko, já vám pak ukážu zrak, tak řeknu, uh, margin je asi 0,3, prostě line heightu, jo, a ono mi to prostě takhle automaticky sedí, což můžu ukázat tím, že přepnu na nějaký jiný téma, který má jako jiný velikosti a ono to by furt sedí, jo. Uh, takže vlastně já jsem to ani nedělal kvůli tomu, aby to bylo záměrně nějak hezký, ale já jsem to dělal kvůli tomu, že jsem vlastně nechtěl přemýšlet v o velikostech Jo, já pou, pou, pou o násobcích velikostí a ono to jako generuje docela jako pěkný lůk. Tak, to je ukázka vlastně toho, co čeho jsem docílil a ještě maličko si povíme <hým> zde. E, co jsem s těma komponentama udělal? Mám zde. Tak první věc, který jste si všimli, že já vlastně nikdy nepoužívám jako e, že používám v podstatě jenom properties, který se renderují prostě přes felu do klásny, implementačních to implementační detail nezajímá, tak já jsem odstínil svoji aplikaci od konkrétní závislosti na konkrétním CSS in JS. Já si myslím, že nic lepšího než FLA nebude, ale je dost možný, že React přijde s vlastním rozšířením Reactu pro layout, ale to mě vůbec nebude trápit, protože já jenom zmíním implementaci boxů a tady ty věci budou platit vždycky, že jo? jo tak to je jedna věc. Uh. Tady vidíte, jak funguje ten autocomplete, jo? Mám třeba komponentu, která je container a ta má nějakou maximální šířku a v tématu, což je velký JSON, co mám prostě kontejner, a ten má maximální šířku, jo? Že prostě mám automaticky nějaký konstanty. Tak. Tady je něco, co se mi líbí dost. Tady je ukázka. V React Native je slider. Slider komponenta, tady. A to je přesně ten případ, co právě styled components neuměl, nebo to řešil hrozně komplikovaně. Tohle to je to, že můj stylovací slider, to je vlastně box, který všechny své styly vyrenduje do sliderů. A to je celkem zajímavá věc, že já můžu předat všechny props, properties reaktích, jakých oni se skopírují do toho boxu a ten box si vyzobe jenom své stylový props pro sebe a ty, co nezná, pošle dál do té underlying komponenty slider. Jo, takže já můžu stylovat i existující komponenty, které třeba nejsou ode mě. Jo, typicky nějaký text editor, slider, third party libraries, tak já prostě mi to nebrání v tom, abych je veselé přestylovával. Tak. Tady vidíte další ukázku. Mám prostě patičku. A vím, že to je prostě patička, ta se skládá z nějakého boxu a textu. Co jsem měl mimochodem říct, že text jsou základní komponenty box. Navíc je text, který má všechny proper, text, který má všechny properties jako box a navíc tomu má color, font white a může obsahovat text. Jo. A třeba heading je předdefinovaný text, jo, tam taky někde uvidíte. Tak. A kdybych měl styled components nebo něco takového, tak bych tady musel vymýšlet klasnému, prostě footer a tak dále, ale protože to používám na jednom místě a mě to fakt nezajímá, jak se to prostě teďka nějak to pojmenovávat, dávat tomu nějaký, nějak to definovat jinde, tak tohoto je nejminimalističtější zápis, který prostě No to možná na vás vypadá jako velký hack, ale lidi třeba, jak se jmenuje Robin, ten z toho Německa. Robin, Roman, Robin, Robin. Robin, Pokorný z toho byl jako úplně nadšený a i spoustu lidí jako z toho bylo hodně nadšených. Ten fore v tom, že my nemusíme, nemusíme prostě, když chceme nějaký layout, tak tam dáme box, pojmenujeme ho, jak se, kdyby si to reusable komponenta, tak už to jako jméno má, že jo, ale zrovna footer jako aplikační není moc jako reusable komponenta, tak. Tady taky vidíte, že jsem upravil maličko ten size, protože jsem nikdy nechápal H1 až H6, jaký by to mělo mít velikosti. Pro mě je prostě základní base velikost, a to se pak zvětšuje nebo zmenšuje podle toho modular scale v podstatě do nekonečna. mi mě opravdu, jo, já, já fakt nejsem jako koder, který by prostě sázel prostě ve WordPressu jako baťa cvičky prostě, jo. Ale stylu aplikace a to byly malé změny. Tak, co bych k tomu ještě dodal? Zajímavá věc je, že to všechno, už se blížím ke konci, vydržte, že všechny ty komponenty, základní set komponent, co jsem si nadefinoval, to znamená text, button, bla, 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 jsou univerzální. a tu komponentu můžu použít v Reactu i v React Nativeu. Vlastně komponenta v sobě většinou zjistí, aha, běžím v React Nativu, tak se vydendruju do view běžím v prohlížeči, tak se vydendruju prostě do Divu. Jo, to je celý. Jo. Takže no, ta podstata toho ještě je, že já sdílím kód mezi prohlížečem a mezi React Nativem a, jsem, a mám ten stejný mentální model a tu sadu knowledge informací mám mezi oběma platformama. Tak poslední, jakoby, já už jsem sdílel 80% kódů lokalizace, validace, business, prostě Redux a bla, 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 A poslední, co jsem nemohl sdílet, byly jako komponenty. Jo. A protože jsem nechtěl být závislý na, na, něčem, na nějaký third party věc, a protože hlavně žádná third party věc neexistuje, jo, to je, tak jsem si prostě udělal vlastní. Tady vidíte zdroják, že jsem si třeba udělal image, který automaticky vyžaduje size. To je prostě z toho důvodu, že pak to tam poskakuje při načítání. Znáte ten problém? No. Znáte, víte, dáte obrázek, nedáte mu rozměry, prohlížeč neví, kolik má rezervovat space, spaceů v tu chvíli, prostě, a pak ho, když ho dososne, tak poskočí v obsah. Jo. React Native to řeší tak, že size je prostě required value. Tak já jsem si udělal komponentu image a když tam mě zadám size a uložím to, tak mi to tady, tak tady vidíte, flow type mě vyfakuje, Jo, teď někdo by mi mohl říct, já používám WebStorm, který to u obrázku třeba dělá taky. To je možná hezký, ale ten WebStorm má nějakou vlastní logiku, která není pod vaší kontrolou. To jsou komponenty, jako ten flow funguje v jakýmkoliv editoru. To či, jo, rozumíte, čemu je dobrý mít tu typovost vlastně? Nebo by tam nastoupil nějaký nováček a v sizeu by místo tady 50 px napsal, já nevím, uh, 50 jako string. Jo, a on mi řekne, ne, ne, tam prostě musí být jenom přímo v číslu, protože já používám jenom pixely. V tomto případě, jo, protože ta komponenta je udělaná, aby fungovala mezi React Native browserem a ten nic jiného než pixely neumí. Tak, a co bych k tomu řekl? No, to je ukázka. Uh, já se kouknu ještě, už se blížíme ke konci, já se kouknu na ten poslední slide. Zde. Jo, takže já jsem si prostě udělal vlastní bootstrap, ale ono udělat si vlastní bootstrap fakt není nic těžkého. Vy kouknete do originálního bootstrapu, co tam dělá a, a, a skopírujete to. A akorát, že to mám ve formě reaktivních komponent. No tak tam jsou nějaký prostě triky prostě s tlačítkem a tím to hasne jako, jinak to je jako easy. A já jsem ho udělal dost, dost mini, minimalistický. Vlastně jsem vám neukázal, jak to hezky vypadá, když mám třeba formuláře, Jo, já jsem fakt takový jako minimalista. Jak se tam skrytej víc věcí, například já mám automatický checkbox a rádio a tohoto je SVGčko. A vy to SVGčko se automaticky roztáhne tam prostě podle Flexboxu, kolik má místa a můžete si dát jinou ikonu. Jo, prostě to jsou věci, které jsem vyčet z CSS trix a tak dále, které jako byste všichni, až budete dělat vlastní ksicht a nebudete chtít, aby to vypadalo jako bootstrap, budete muset udělat taky, prostě všichni si tím musíme projít. Takže já jsem si nadefinoval takhle úplně jako ala médium, minimalistický look, protože nic víc nepotřebuju. A protože se ty složitější věci, aby to prostě, já nevím, tam něco zazumovalo, když na to člověk klikne, nebo takhle věci, jo. Dají dodat vždycky kompozicí, že rozšířím tuhletu komponentu, jo. Na další, tady vidíte, jak to prostě úžasný ty SVGčka, že jdou zvětšovat, zmenšovat, že jo. Používáte SVGčka? Ve formulářích? A je právě dobrý, že to může být různě velký, no tak tomu jako <laughs> řek. A jak tam vůvry, nebo já výšim, nebo některý, to já právě neřeším, já to řeší Fela a řeší to tak, že ty tam zapíšeš prostě dvojtečka Hoover a ono to vyrendruje jako by se snipet, který sváže klásou. To znamená, že tam, tam ten nepotřebuje žádný hack, ty prostě ten stylopis zapíšeš jako v object s nějakou strukturou, která je zdokumentovaná a ono to vyrenduje prostě jako css -kovej fakt snippet nějaký a propojí to přes jo, to znamená, že ty všechno, co nejsi s tím nějak limitovaný, jo, máš tam animace a tak dále, a ty, věci, to už je právě, to už vyřešil právě Gly, Gly, Glamour. Říkal, že inline styly ne, je na ale ad hoc generovaný stylopisy z JavaScriptu, jo. Jo, a pak ti tam jako odpad, odpadne nějaká abstrakce a můžeš mít takovýhle jako nějaký hezký minimalistický minimalistický vzhledy. Hello, heading, třeba ukážu, jak vypadá heading a tím to asi fakt hasne. Heading vidíte tady nějakou velikostí. Je v podstatě jenom text, který má defaultní bold na true, defaultní fold family a defaultní margin bottom. A je to udělané tak, že já to vždycky můžu jako přepsat, když chci. Jo, to je prostě heading, je text s defaultníma hodnotama. Že s tím komponentovým systémem se dojde hrozně daleko, ale jakože je to všechno JavaScript a je to typový a je to prostě testovatelný a, všechno možný, tak i velký redesign můžu dělat, aniž bych se bál, že ty styly nějak nebudou sedět. Prostě žádný styly. Všechno jsou to komponenty z properties. Asi z se skládají, z menších věcí se skládají větší věci. Tak. A to je celý. Tak. Ty otázky k tomu? No. Řeší fela, mimochodem, ten auto prefixing, co má fela, používá stál Components a deset dalších, co se library. Jo, to jsou to. Já jsem tam nepřidal nic jiného než ten systém těch komponent. A tu, že mám box, text, heading, že mám nějaký společný prostě konstanty, ale si to stavím na fele a ta fela řeší auto prefixing. Mám plugin, která se jmenuje fela auto, -prefixi, auto prefixing. H1, H2, dobrá otázka, neřeším, je to úplně jedno. Pozor, to je dobrá, přístupnost je důležitá, ale přístupnosti ti neřeší to, že máš H1, H2. Přístupnost ti řeší to, že máš area atributy. Jo, to znamená, že všechny ty věci, já tam nějaký ARIA atributy mám na batny a tak dále, nemám to full, mám to v tudu tázcích, jakože až někdy bude čas, nebo tak, ale jako přístup prostě se řeší ARIA atributama a Google vůbec nezajímá, jestli tam máš H1, SPAN, nebo to, jako já bych to mohl udělat tak, aby mi ten heading, třeba dobrá poznámka kresl H1, H2, ale já tam žádný takový koncept nemám a Google to fakt nezajímá, jako jo, prostě, jestli to je H1, H2. Ta prostě pro, pro... používá ARIA atributy. Ten Hej, já, já, jo, já ti rozumím, co chceš říct, je to prostě nezvyklý. A když se koukneš tady na, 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 ten kód, co z toho jede, tak si řekneš, pane bože, co to je jako za hnus. Ale ten for je v tom, hej, aby se to viděli, řekneš, co to kurva je tady, div, class, a, b, c, a, v, b, a span class. Já to nechci zvětšovat, protože mi vytuhne MacBook Air potom, když je do VGAčka, ale... Jedno, prostě je to hnus. Nicméně, pozor, uh, to je generovaný kód a my nás v podstatě generovaný kód nezajímá. Ten zajímá počítače. Nás zajímá ten zdrojový kód. A zdrojový kód, když se podíváte sem, tak máte prostě rád, jaký je to všechno máte. Text, paragraf, heading. Jo. Uh, já jsem říkal, že generovaný kód lze cvičit do toho, že používá atomic klasy. Ne rozbitý po písmenech, ale s nějakýma i názvama pro debugging a tak dále, ale já to v zásadě nepoužívám. A počítejte s tím, že jako ten cesta je taková, že to za chvilku bude generovat nějaký bytecode prostě pro ně, něco, aby ty aplikace byly rychlé, jo. takže taková ta doba, kdy budeme z toho generovaného hotemelu číst, co tam je. Já jsem říkal kámošovi, co dělá Facebook, právě říkám, ty vole, tam, tam máte za, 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 uh, za, coding standards, jednou to je velkým písmem, podruhý malým a tak dále, říkám, nás vůbec nezajímá ten generovaný kód. Jo, nás zajímá ten zdrojový kód, komponenta, jak jsou poskládaný. A je možné, že oni to časem budou generovat úplně jinak kvůli prostě rychlosti třeba. Jako, jo. Jo, prostě bude to nějaký byte, a tak dále. To znamená, že nás zajímá ten, tab. Tady máme tu semantiku, která nás zajímá. A pro přístupnost jsou aria atributy. Ne to, že to prostě je div, section nebo article. A hra se nikdy nehrál, to byl podfuk od začátku, tak politika. Jako to možná se, se na, u seznamu jako to, na, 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 to jeli, ale jako, rozumíš, když těm lidem dáš nástroj a řekneš jim, uděláte to, to je důležitější, když tam bude h tak co udělají všichni, že všude H1. Jo. Jako nejsou blbí v tom Google, tam fungují úplně jiný signály pro relevanci té stránky. Jak říkám, zajímá nás přístupnost, ta se dělá pomocí ARIA atributů a SEO je především o to, aby tu aplikaci bylo radost používat aby byla rychlá, aby na ní hodně odkazovalo v obsah, content. Ale jestli tam máš artikel nebo span, to prostě žádný engine nemůže brát v potaz, protože by byl prostě okamžitě oblafnutelný. No se kouká na 10 tisíc různých prostě faktorů, jeden z nich je, jak je to velký, další, kolik lidí tam leze, další. Jako těch faktorů je strašně moc, že jo, na SEO. Ale SEO, jakože budu mít všude H1, nebo 1 H1 na stránce, nebo 10 H1, to je manierismus. To je, to je ještě hůř, to je scholastika. Schola, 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 schola Jestli jste znali takový ty církevní disputace, kolik andělů může tančit na špičce jehly. To je úplně to samý SEO, prostě jako jo. Když se zeptáte největšího odborníka Marka Prokopa, co to je SEO, tak vám řekne, že nevím. Prostě já, říkaj, já už používám, co mají teďka. Jak tomu říkají teďka? Oni tomu říkají, jinak už tomu neříká SEO, ale to, to, to není, to, to, to je prostě. No, to no, nemůže, protože tam je, na, tam je diametrální rozdíl v exekuci. Když je to vyrenderovaný jako text, tak mu stačí prostě naprasovat text, to umí rychle. Ale když tam není text a je to JavaScriptem kreslený, tak on musí spustit JavaScriptový engine a tomu žere elektřinu. To je normální věc nákladů. To indexování celého. Uh, ne, on nezjišťuje, jak to, jako on má nějaký věci, že zjišťuje, kolik to fyzicky zabírá, tu h můžeš nastavovat, jak chceš, že jo. Jako jo. To, hele, to, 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 je, já jsem to si pouštět do SEA, ale takhle jednoduchý to není, jako, to, to, jako, že by udělám všechno velkým červeným písmenem, abych oblafnul Google Indexer, to, to ne, jako. Já jsem, se, já jsem se na to ptal různých lidí a a, jsem a pak jsem si řekl, že to prostě, že, že můj research zněl takhle, ale je možný, že někdo přijde a řekne, že Baidu to fakt indexuje třeba podle něčeho jiného, nebo já nevím, a pak, pak nebo Yandex, nebo takové, a pak se klidně uznám omyl, ale research, co jsem tomu dal, mi byl řečený, že je vůbec, jako jo, do různých lidí. No, ptejte se. Nějak, to řeší Fela. To, jak říkám, já jsem neudělal já, Fela má Hezký webík, kde máte... Uh, tu, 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 jo, vidíte, že ta fila není vázaná jenom, jenom na, na React, ona funguje i v Angularu, i v Infernu. A pro responsivní design, tu, tu, tu máte rules, a ty rules, media queries, jo, vypadá to nějak takhle. Že tady máš Jason, tady vidíte, jak máš Hoover, jo, on prostě to... A tady vidíš, jak máš média, jo. Že to, jo, to, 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 to není problém, ty jenom potřebuješ tu informaci zapsat, Zapsat. Takže já bych do té komponenty, v svý komponentě, bych dal style, theme jako funkci, a napsal, napsal bych tam media, min, height tohleto, a místo toho 200 px bych dal konstantu, kterou mám z těch svých konstant. Jo, že vlastně veškerá definice toho webu je pak v týhle té default theme a tady bych měl prostě přidaný něco prostě pro třeba ty zákl, základní bloky. To je jako ta responsivnost je jako fakt peklo, jako protože oni to dělají jednak podle velikosti deviceů a jednak podle velikosti kontentů. A ještě to kombinují. Takže ve výsledku tam máš strašné množství těch smyček a tak dále. Já nejsem designer, takže já vždycky to udělám všechno, aby to bylo uh, mobile, tablet, desktop a tím to hasne. Jako jo. Jak říkám, a, ty věci, jak dělám responsivnost, to je věc fily. Dlaczego